Dobrý den, mé jméno je Dagmar Janglová, jsem konzultantem Sibirského zdraví a dneska mám tu radost se s vámi podělit a poradit, jak se nakupuje v obchodním centru Sibirského zdraví. Všichni známe domovskou adresu Sibirského zdraví a v pravém dolním rohu máme vstup pro partnery. Klikneme na link a pak použijeme unikátní identifikační číslo klienta nebo konzultanta a heslo a klikneme na vstup. Mezitím jsme se dostali do systému a nás zajímá ty dva odkazy, konkrétně v rámci objednávky obchodní centrum. Tady souhlasíme s dodacími podmínkami a klikneme na ikonu objednávky a dostali jsme se do rozhraní, kde se definuje dodací adresa objednávky a potom se vybírají konkrétní produkty, které potom jsou zaslaný kurýrem na vybranou dodací adresu. Kdo bude chtít se dozvědět a dostat link dlouhého videa, kde konkrétně procházím tou danou objednávku a jak se to konkrétně dělá, tak mi prosím napište e-mail a já vám pošlu link velmi stručného videa, který vám pomůže efektivně objednat produkty pro vás anebo vaše kontakty. Děkuji za vaši pozornost a těším se na další video s vámi.